nějaký beatboxe tam má domácí fanoušky a ti ho určitě dokážou přeřvat. No. Když to ve fotbale buď dáte, nebo dostanete, co? Buď dostanu, nebo dám, no, tak. Litujete toho, že nejste profi fotbalista? No, všechno jednou skončí, že se říká, a jako konec něčeho, začátek něčeho nového, no, asi to lituju možná trošičku, protože mě to bavilo, ale čekám na to, že se tam nějak v nějakých 30, až dodělám výšku, vrátím k tomu za párek a za pivo, že půjdu někde zahrát fotbálek. Jsem brankář, takže ta branka mě vždycky láká a baví mě to vlastně doteď, akorát jsem omezený, no, na toto. Ale určitě se k tomu vrátím. Milé posluchačky, není to vidět, že je omezený. Michal Zahel, beatboxer, host pořadu Malí velcí lidé, si s námi popovídá už za chvilinku. Já mám dnes ve studiu 20-letého Michala Zahela, beatboxera, což je hudební disciplína, nebo jak to mám říct, co to je? Umění možná, disciplína, je to víceméně jedno. Určitě je to nějaké umění. Teda spočívá v tom, že ten hudebník, jak si nemá žádný hudební nástroj, přitom vypadá, že je celou kapelou. Vy v kapele hrajete? Ano. Mám kapelu, víceméně mám dvě takové, mám jednu Crew, což je úplně něco jiného než kapela. Kapelu máme tady z Ostravy Vladimír Cirkus a s tou vlastně hrajeme takový novodobý český popík, jazzík, rock, trošku je to takový mix. A s klukama v Opavě právě máme Crew, která vlastně pořádá drum. Nevím, co je Crew. Crew je skupina, prostě anglicky, jenom takové po angličtině. Je to vlastně skupina, ve které jsou 4 DJové, 2 MCs, nějaký člověk. No, MCs je zpěvák takový, který zpívá do toho zpěvu, anglicky Master of Ceremony. A já tam dělám právě beatbox, děláme ty akce drum and bassové, nějak snažíme se bukovat různé lidi, což dobře, je... Dobře, řekněme, že to Crew vynecháme, protože tam myslím si, že nebudu jediná, kdo nerozumí. Jo. Vrátíme se k Vladimíru Cirkusovi, ten popík bych mohla pochopit. Jo. Takže to znamená, tam je nějaká prostě písnička, nějaká melodie a teď vy dostanete noty. Nebo oni vám to hrajou a vy do toho jedete? My si prostě sedneme, třeba poprvé, jak to bylo úplně, když jsme se poprvé viděli, tak to bylo, že jsme si víceméně ve dvou sedli s Vladimírem, on hraje na kytaru a zpívá, nahodil tam vlastně svoji písničku jenom s tím, vlastně s tou kytarou a zpěvem, já jsem to vlastně tak do půlky poslechl, pak jsem si řekl OK, dobrý, tak takový a takový rytmus, klepal jsem si nohou do rytmu a jel jsem mu prostě takový ten rytmus a beat do té písničky, no nahrali jsme si to na mobil, to jsme potom udělali s každou písničkou, já jsem si to doma potom zpětně přehrával na notebooku, nebo když jsem jel vlastně z Prahy pendolinem nebo takhle, tam jsem si to přehrával, no pak jsme měli první koncert víceméně a i taky, že jsem vystupoval já, Vladimír a klávesa Kamil a byli jsme tam ve třech, já jsem vlastně dodržoval to tempo víceméně místo těch bící, místo našeho kávouse, který vlastně je takový metronom pro kluky. A Vladimír zpíval, hrál na kytaru a Kamil hrál na klavesi, takže víceméně jsme schopni udělat třeba celý koncert ve trojko. Jako jo. No a vy si to pamatujete, to znamená, nebo improvizujete trošku v každé písničce? Víceméně si to pamatuju a nějaká špetka improvizace tam vždycky je, že tam něco přijde třeba navíc, jo, v danou situaci. Jako, že mě jde o to, jestli se dá třeba beatbox napsat do not. No, jako šlo by to, určitě by to šlo. No, já jsem to neskoušel, ale víceméně jsem to viděl, ale a třeba v Praze kluci tam mají i takovou první workshop, takový beatboxový, že učí kluky, malé kluky beatbox a víceméně vy si to můžete napsat jako, že takové pck, pck a když si to přečtete rychle, tak to je prostě pck, pck, jo, takže víceméně je to taková abeceda beatboxová, určitě. Jde se psat takhle. Každý beatboxer asi do toho svého umění přidává něco ze sebe. Mm-hmm. Máte něco třeba speciálně svého nějaký? Speciálně svého? No, myslí by takové ty basové výšky, nebo spíš basové tóny. A svého spíš já to mám takhle, že mám vlastně svůj oblíbený styl, na který rád improvizuju, takhle bych to řekl. Tak si to teď poslechneme. Tak jo. Are you ready? Ready to the drum and bass. Drummond, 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 drummond.
Michal Zahel, beatboxer, host pořadu Malí velcí lidé, za chvilinku ještě budeme pokračovat. Letého bývalého fotbalistu profesionálního, teď už beatboxera budoucího profesionálního Michala Zahela, zvaného Cagy. Dobrý den. To je vaše umělecké jméno, ano, jo? No, ve dvou kapelách, tu jednu jsem nepochopila, druhá Vladimír Cirkus, už jste nám i předváděl kousek ze svého umění. Jak to vnímá vaše rodina, ten beatbox? Tak rodina to vnímá víceméně ze začátku, tak moc ani nevěděli, o co jde. Pak jakože, když přišly nějaké takové ty první, což bylo na vystoupení, což bylo třeba na Kolonách, kde byli i oni, tak prostě zjistili jakože něco, jakože aha, jakože jo teda. A teďka se na to tak dívají, jakože kam jedeš, no mám to a to a tam jedu a to, to aha, a kdy přijedeš a to, takže víceméně se dívají kladně, občas se přijedou podívat a no jako nic mi nezakazují, což je samozřejmě dobře. Takže... tak ve 20 už asi těžko, ale co třeba babička? Babička? Ta o tom ani tak jako šileně moc neví. Ta ví, že tam jako tak občas, když opekáme u ní, že tam něco prskám, ale asi, asi v životě jí nedošlo zatím, co bych tam nějak tak moc mohl dělat s tou pusou. Jako, mm-hmm. To spíš asi neví. Třeba až si poslechne, tak pozná. Vy jste jí musel právě asi trošku zbeatboxovat nějakou... Právě tu Hanku Zagorovou. No, nebo Hanku nebo nějaké třeba koledy, že? Nebo Lidovky. No, my jsme to vlastně už zkoušeli, mm-hmm. jestli byste uměl, představte si jednou, budete mít to mimčo a budete uspávat večer. Jo, tak to bych musel něco, něco pomalého. No moment, ale já jsem myslela třeba opravdu nějakou kolébavku. Tak vy znáte nějakou přesně třeba? Co to tu bylo? Mi něco zabrnkejte. Tichá noc nebo já nevím, co znáte? A nebo Beethovena, jasně, to mě napadlo. Tak Michale, váš život za 10 let, předpokládám, profesionální fotbalista už to kvůli zranění asi nebude. Mm-mm. Jak když, jsem říkal, za pivo a párek nejlepší. Když nějaká druhá liga, co si budem říkat, to taky úžasné. A tak co, jak to bude vypadat? No, doufám, že budu inženýr teda a něco jako, že chtěl bych si třeba udělat nějaké studio, popřípadně s těma klukama nějaké studio, kde bychom se scházeli a pracovat na tom, co mě baví, dělat to dál a uvidit, jestli to přinese nějaké ovoce. Každopádně to zůstane, i kdyby to nemělo být na profesionální kariéře a mělo mě to bavit, tak prostě mi to určitě asi zůstane. To už se zatím, tak vás to tehdy v těch 15 chytlo? Chytlo mě to a prostě zatím mě to drží a baví mě to víceméně možná čím dál tím víc a víc pořád, jako já nevím, no. Uvidíme, co bude za 10 let. Tak držím pěstí, ať to všechno klapne. Díky, že jste přišel. Já taky děkuji. A mějte se hezky. Hostem pořadu Malí velcí lidé byl Michal Zahel. Game over. Naschledanou. Česká pohoda.